Odborářská rekreace pražského revizora. Revize jízdenek. Tentokrát ve Vysokých Tatrách. To známe, když to nikdo nechce, tak se to dá za odměnu. Jaroslav Marvan. Nemůžete dát pozor, člověče? V legendární veselohře. Lížaři, to se musí pěkně, opatrně, klidně a portel. Anděl na horách. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.